Vás uvidí s farmerami. Dnes jsou naplánované tajné sazenice a tajná stáj. Nejprve jdeme na Bahramu. Aktivuju si tady těch hodně kuponů z kola štěstí, tak proč to nevyužít. Tak. A ty sazenice, co jsou na programu, tak jsou z té akce plnou parou vpřed. A teď se podíváme ještě do tady té akce, tady... nevím, není nic potřeba, takže všechno nemám. Zasadit. Děsivka teďka. Tak. A tady ty akční nevypadávají. Jedna zbyte. Potom se podíváme na bedny. Hlavně máme bednu s veselými zvířaty. Z té dekorace plavba právě tato. Tak a jdeme se rovnou podívat. Spotřebné zboží. Veselá zvířata. Tiger, sakra. Jsem se tam nepodíval. Zase 1000 krejcerů. No, party lístek tady. Kousek. A já sice už dneska nebudu sklízet. Jestli by se počítala ta jedna plocha. Takže zkusíme party lístek. Super krmivo na druhé straně. Hrůza. Ani lívanec ne. Smůla, smůla. Broskvoň XXL. Strašný. A kvůli tomu jsem si utratil 10 farmářských mincí. Teď mám 0. Takže zbytečnost stranou, jdeme na, nejdřív se podíváme tady jednou stáje. Potom tady máme sazenice, ze kterých můžou vyjít, teda může být sladký kaštán, takže sladký kaštán samozřejmě už mám, ale nejdůležitější bude stáje, může z ní padnout růžová stáj nebo bažant. Já jako bažant to moc nepotřebuju, protože se podíváme do lišty bažanta. Mám asi 5. Tak, co to bude? Takový, na první pokus. Máme tady růžové husy. Jako husy úplně nechovám, ale sice je to růžovka. Růžovka se počítá tak jako tak. Tak je to skvělý. Jedno krmení pro husy, takže to znamená, že... než si vyrobím podrou husy, tak zkusím ještě nějak tu akci. Jo, banány, to by se hodilo. Tak, banán. Počkám ještě, jak dopadnou. Tady to, plocha, možná ten bonus. Si samozřejmě teď jdu tady si to moc nesklizním. Ve městě úplně nic nepotřebuju na sklízení. Tam se nic sklidit ani nedá. Že tady si můžu sklidit. No, já zapomněl stonek. To se mi stává obvykle. Tak, ano, nevadí. Jdeme na ty sazenice. Další magnolie. Pomeranč. XXL. Handle XXL. A Vistarie. Tak. Takhle. Tak
Sklidím si tady jedno. Odstraním ho. Jsme na ty husy viděli. A to asi můžu dát sem. Stavitel. Jedna. Trochu si ho posunu. Takto. Samozřejmě ve starý už mám z toho asi 8. Jo, ještě tady mám jednu tajnou sazenici, na kterou jsem úplně zapomněl. Takže, co si tam dám švestky. Můžu si tady sklidit. Hlavně za ty růžový husy jsem rád. Mně teď přijde, že mám nějaký extra štěstí. Poví. Plně. Stavonož srščího růžový sloni. Teďka tady na první pokus z té tajný sazenice platinum růžové husy. Je jako růžovka jako dobrý. Správně ne. Sklidil jsem na děsivce vůbec. Jo. Takže si akorát doplním vodu. Ale jako prostě růžové husy. Plně luxus. A teď se podívám ještě na ty koleje. Jo. Takže. A teď husa. A husa je tady. Když je na to potřeba tohle. No, nevadí, to nějak prostě nakoupím, 28. Tak a počkáme 5 minut, než se to vyrobí, tak za 5 minut se vrátím. Tak kolik už je skoro vyrobena, ale na ten solární blok já potřebuju 4, takže bude to fakt ještě docela dobrý, jako nezbírání náročný. Jo, tady jsem se ještě nezasadil. Tak. Hodím sem to. Teda hodím to sem. A do 205 470. 470 3000. To je jako už jako dost, ale pro mě je to pohodička, tak úplně normálně. Tak ještě farmera vody, což je 8 425 700 celých. Novinka. Počkat. Králíci. Je ještě 41 jsem. To mi nechtějí nakrmit. A kolik mám vůbec králíků? No, teď chápu už. Hlavně já už ani nemusím, protože chladná noc už mám 46. A tady na tu růžovou už mi jako zbývá docela dost, potřebuji ještě nějaký tyhle ty prachový, výrobně na prachové peří. Když to nechci, ale tohle jo. Když bych potřeboval tu dolarovou, byla by dobrá na tu růžovou. Samozřejmě já už na normální mám, takže mám dva. Takže má zase kladiva. Tak já si zatím tady zbourám jedno. Můžu dát přes kombajn. Stavitel. Dílny. Jedno prachového peří. A nakonec to prachny si taky musím vyrobit.
knihách, knihy po tady. Takže kukuřice a pšenice 33 vyrobit a je to. A já myslím, že z tohoto videa by to bylo všechno. Doufám, že jste se užili. Tak já se s vámi loučím, tak ahoj.